Nikolas Monsarat, Kruté moře. Část 18. V šatně nočního klubu, kam si zašel umít ruce, vyslechl Morel dva letecké důstojníky, jak se baví o jeho ženě. Když se mu konečně podařilo odvést Elén domů, pustili se do sebe. Hádka se vlekla několik dní, ale kromě toho, že se úplně vzdal a odjížděl poražen, jiný výsledek nepřinesla. Oba důstojníci už měli trochu podčepicí. Přišli na toalety pár minut po Marlovi a nevšimli si, že se sklání nad umývadlem. I jejich huhlání bylo dost jasné, aby pochopil každé slovo. To se mi odlehčilo, řekl první hlas. Já jim tu čepuju čistý džin, příteli, řekl druhý. Nezapomeň to říct ráno šarlatánovi. Už to ví. Hele, kdo je ta děvka v těch červených čatech? Herečka, příteli, Ellen Svensonová. Aha, znáší, Znával se mi. Míří teď trochu již. Brigadírka u postele musí mít na sobě tonu zlata. Startuje se pěkně. Říkají, zkus štěstí, jestli chceš. Třeba si dá říct. Vdaná. Jo, jí to nevadí. Trpí manželskou trombózou. Co to je, příteli? No manželí překáží jako cucek v krvi. Ozval se hlasitý smích. To se mi líbí, příteli. Asi o tom napíšu knihu. Zaválíš to na ní? Možná. Znovu se ozval smích, tentokrát štipavější. Potřeboval bych libru, příteli. Libru? Posměš, posměšné zafrčení. Spíš šest peny a drobný synech. Finanční mozek, co? Bednu s prachama mám pod postelí. Pojď, mrkneme se zase na stáj. S tímto rozhovorem se Morel vrátil na moře. Zapamatoval si každé slovo i tón, jakým bylo vystřeno. Vril se mu do paměti i pak dezinfekce a podlízavý rozřeštěný pohled sluhy, když Moral odcházel a zapomněl mu dát zpropitné. Jenomže po rozhovoru došlo i k hádce s Elén a to bylo nejhorší ze všeho. Začalo to hned taxíku při cestě domů a doma to pokračovalo. Moral se dokonce rozhodl spát na pohovce a zažil nejstrašnější noc v životě. Ani ráno nedošlo k příměří. Elén se za nic neomluvila, nic nepřipustila Dokonce ani přímo jeho podezření nepopírala. Bylo jasné, že je jí všechno jedno. Podle varietního vtipu zbyla zosta strašná nejistota. Jenže v té strašné nejistotě se také nevyznal. Mohl věřit nebo nevěřit, že je mu věrná, ale nevyznal se, jestli chce Elén za každou cenu nebo jen za čestných podmínek. V tomhle měla ona pevnou půdu pod nohama, a v každé ruce byč. Myslíš si, co chceš, prohlásila pišně příští odpoledne. Vyptávání mi už leze krkem, i s těmi dramaty, po když se uráčíš domů. Miláčku, to není drama, pohledl na ní. Stála u okna, v županu se zelenými květy, pod ním vyčuhoval okraj noční košile a pestré pantofle bez podpadků. Po noci odříkání vypadala ještě rozkošněji a nesmírně žádoucně její tělo vyzývalo, ale napjatá tvář výzvu popírala. Co pak nechápeš, jak je mi? Je přirozené, že žárlím, když lidi o tobě takhle mluví. Neměl bys mě spíš omluvit, než dát na ty pomluvy? Mělo by být mezi námi jasno, se myslel. Ach bože, rozhodla, rozhodila netrpělivě rukama. Duplikát toho gesta viděl stokrát na jevišti. Tohle jsou samé nemožné keci. Čekáš snad, že budu trčet doma každý večer jen, abys ty byl šťastný? Kdybys mě milovala. Miluješ mě vůbec? Když se dovedeš chovat, ale nenechám si rozkazovat. A už vůbec nechci, abys mě považoval za něco, co máš jisté. Já to chci, přikývla. na mačky. Zaznělo to od něho jako kliše, které pro něj asi nebylo novinkou. A to je právě to, co si nepřejí, řekla potom. Ale miláčku, vždyť si mě vzala, pomyslel si překvapeně. Tady zaznívá něco, co už vůbec nehraje. Zabarikádoval si mysl, aby k němu myšlenky nemohly. Je stejně bezbraný, musí přivést zpátky, nemůže ji ztratit. Když se vzdal, požádali za odpuštění a žadonil, aby jejich lásku nezatracovala, milostivě mu to povolila. Kromě chvíle, kdy ho zaslepoval cit a nebo hřála pošetilá naděje, si uvědomoval jasně, že je jí naprosto lhostejný. Zaujímala nejsilnější pozici na světě. Postavení milované ženy, kterou můžeš milovat, jen když ona sama chce a která se při nejslabším náznaku neschoně přemění v kus ledu. Chtěl políbit, toužili vzít do náručí a odnes zpátky na lůžko. Jenže nevěděl, co by dostal za odpověď. Teď ne. Už nikdy ne. Pohledl jinam a stočil oči na něžně zařízený pokoj, na přemíru polštářů, ženského tónu a slibnosti. Hlavou mu proskočila vzpomínka na velitelský můstek bombardované lodi. Pomyslel si, a tohle jsou zrovna taková jatka. Baker poprvé nestrávil dovolenou doma. Mat se vůbec neoznámil, že bude mít volno. Napsal jen, že se kompes Rose zdrží krátkou dobu přístavu a potom, když jeho 14. denní svoboda započela, usadil se v malém hotelu dole ve městě. Neměl jasnou představu, co hodlá podniknout, kromě té jediné činnosti, která už mu tak dlouho naplňovala sny i myšlenky. Tentokrát to musí dokázat. Doba snů je pryč. Kde kdo už má tuhle zkušenost za sebou, mluví o ženách a bere je jako samozřejmost. Na palubě mužstva zaslechl náhodou větu, která mu obrazotvornost zrovna vybičovala. Ta mi dala zabrat na matrasy. Chtěl taky svůj díl. Ne příště, ale teď, hned. První večer stál na stanici tramvaje před hlavním nádražím, rozlížel se a přemýšlel uvědomoval si, že nemá nejmenší ponětí o tom, k čemu se chystá. Teď, když přišlo k věci, sedla na něj nejistota a nerozhodnost. Měl se někoho optat, měl pořádně poslouchat, když jiní mluvili a nekochat se vysněnými představami. Jak se člověk seznámí s nějakou ženou? Jak se to vůbec dělá? Jak vůbec pozná prostitutku od normálního děvčete? A potom dávají se jim peníze napřed, nebo se neříká nic a nechají se na nočním stolku? A jak to bude drahé? Řeknou vám, kolik nech se začne? A vědí, jak nemít děti? Může být člověk zatčen, kdyby ho chytili? Jaké to je? Jak se začíná? A jak dlouho to trvá? S matem pochybami, trochu spocený, ale skálopem rozhodnutý, začal brouzat ulicemi směrem k hotelu Adelphi a prohlížet si ženy, které potkával. V kapse měl pět liber. Jistota je jistota. Když se členové důstojnické jídelny schromáždili po večeři poslední den generálky a poklidně popíjeli, Lokard se názle ozval. Dal jsem dohromady pár čísel. Nepochybuju, řekl Morel zdvořile a pohlédl od novin. Doufám jen, že si detaily necháš pro sebe. Ne, né, to ne, Kemral Baker. Neprece, vyvedl ho z omilu Lokard. Bezmála celý den jsem sumiroval čísla ze starých palubních denníků. Víte, že zítřejší konvoj je náš 31. a že jsme byli až dosud 490 dní na moři, téměř půl druhého roku? Spravodaj poctilo zasmušilé ticho. To jsem nevěděl, řekl Morel. Teď se moudřejší. Co dál? Lokard pohlédl na kus papíru, který držel v ruce. Ujeli jsme 98 tisíc mil, a zachránili 640 trosečníků. Kolik jsme jich pohřbili? otázal se Feraby. To se mi nechal. Osloužili jsme asi tisíc lídek. A z celého toho bázince jsme dostali jedinou ponorku, předušil ho Morel. Chceš nám tu rvát srdce? Vstál a protáhl se. Byl bledý, vypadal trochu unaveně, jako by prožil buď velmi vydařenou, či velmi špatnou dovolenou. Zítra vyplujeme s dalším konvojem a potom přijde další a další. Jsem zvědav, jak nakonec umřeme. Vzrušením, řekl Baker. Se šlostí věkem, poznamenal Feraby. Otravou jídlem, řekl Lokard, který se přejedl. Nic z toho, Morel opět zívl. Jednoho dne někdo zazvoní na zvonec a řekne, válka skončila, běžte domů a my umřeme překvapením. Lokar se usmál. No, když se to tak vezme, nebyla by to špatná smrt. Morel přikývl. Věru ne, jenomže počítám, že to nebude zrovna zítra. Kapitola čtvrtá <kly> Na zvýšené přídi nastoupily dvě řady mužstva po obou stranách palubičelem Kokartovi a čekali. Lokarci zvědavě pomyslel, proč Erikson nařídil nedělní nástup, když kompes Rose měla vyplout v 11 hodin dopoledne. Obvykle, když se vyplouvalo v neděli, nástupy nechával. Bylo moc práce. A když se pracovní čety měly převlékat do čistého a v zápěti se museli vracet v pracovním, značně to zdržovalo. Nejspíš chtěl po návratu z dlouhé dovolené oživit posádku. Slavnostní paráda, končící bohoslužovou, byla moc dobrý a čerstvý postrk k disciplíně. Vyjadřovala velmi jednoduše, že život na břehu je něco jiného než na moři. Snad i mě tohle trochu pomůže, řekl si Na Nadporučík Morele, zvolal ostře. Pane, hlásil se Morel. Zakažte to bavení ve vašem dílu. Rozkaz, pane. Podle dohody se Lokard tvářil na míru mrazivě a Morel neobyčejně pozorně, i když nešlo o víc než čistě formální napomenutí. Lokard byl vyšší v hodnosti teprve tři týdny. Ten fakt sice stačil k nutnosti velet, ale nestačil mezi nimi vystavět subordinační přehradu. Slyšel, jak Morel osekárá provinil se, otočil se k přídi a přelét zrakem řady námořníků. I po dovolených vypadali celkem dobře, čistí, nablízkaní, působil jako spořádaní námořníci. Dokem profukoval vánek, drnčel z dvíhací si sig signálů, tu a tam krabatil límce námořníků, Studený vánek, ostrý vánek, slibující ostrý začátek konvoje. Lokard tam napadlo, kolik asi námořníků z pracovních čet dostane po dalším pobytu na zemi mořskou nemoc. A když se dostanou dál na moře, začne to s lodí pořádně mlátit. Na schudky se zjevila Eriksenova hlava. Lokart zavelel. Odíli pozor! Zasalutoval a hlásil, že lodní posádka je nastoupena na přihlídce. Rickson míl řady bez zespěchu. Nevypadá to špatně, to vidělo okamžitě. A když už má nástup za něco stát, provede přehlídku se vší slávou. Vzpomněl si, jak kdysi na jiné lodi náhodou zaslechl, když si jeden z námořníků stěžoval od dílovky, Starej se přežene kolem jako postřelená fretka a pak se na, napikuje za dolů ke svýmu džinu. Kompes Rose si šťastně udržela posádku pohromadě. I když uplynuli tři roky od chvíle, kdy byla spuštěna na moře, došlo ve stavu jen k nepatrným změnám. Erickson si při přehlídce uvědomil nejen pochod času, ale i změny, které se příčku od příčky odehrávaly v jejich rodině. Například Wells už je zase jomanem spojení, svobodník Phillips a první stevart Carslake jsou podrůstojníky. Wainwright prvním torpédistou. Bůh ví, že si to zaslouží, pomyslel si, když došel k Ferabiho spojovacímu oddílu a Feraby pozdravil. Udělali z Compass Rose jednu z nejlepších lodí flotily. Loď, kterou si už automaticky velitelský torpédoborec vybíral pro mimořádné úkoly. Samozřejmě, že to bylo dvojsečné. Něco jiného je získat ostruhy potopením ponorky, a něco docela jiného zasloužit si ocenění při nejrozličnějších úkolech, jako všechny ty vleky, záchrany a pátrací práce s trosečníky. byl už konvoj přístavu a oni se zdrželi na moři pár nocí navíc. Ale byli to tihle muži, kdo učinili kompesrou s tím, čím byla. Oni se museli tři roky učit, cvičit i nabírat vědomosti z první ruky. Tři roky se potit obklopení hrůzou. Tři roky vzdorovat krutému počasí, krutému nebezpečenství a krutým nezapomenutelným pohledům. Život u korvetního lodstva si je dokonale podmanil. Nastaly doby, že dny a týdny na podobě kde kohol zredukovali, možná povznesli, na pouhý pár napjatých očí, pár bod zakotvených k palubě a k záchranému pásu. Pěkně teple zapnutého kolem boku. Ty byly podstatou vším tím, se člověk stal. Eriksona však nikdy nepřestalo udivovat, že převážná většina mužstva, která tuto nevýdanou přeměnu prodělala, patřila mezi amatéry. Dali se k maríně dobrovolně nebo byli určeni z tuctu povolání, nemají se o moři ani podnětí. Staří mořský vlci už dávno přestali vynikat z řady. Moře v krvi, pomyslel si, když odsalutoval Bakerovi a obrátil se k oddílu topičů. Fráze přece jen něco znamenala. Nebyl to jen romantický pozůstatek z doby Nelsonovi. Nebylo to jen barytonové zahlahonění o věrných srdcích a mužný důraz na větě: Námořníci jsou ti naši chlapci moře v krvi znamenalo, že můžete nadspat angličany, kteréhokoliv ang angličanů, na loď a oni dokážou ovládnout a dokážou bojovat, jako by to dělali celý život. Doženou, předeženou a nechají za sebou profesionály kteréhokoliv národa. Byla to základní cnost pramenící se života na ostrově. Pišnil se jimi. Dokončil prověrku posledního oddílu, došel zpátky na své místo uprostřed čtverce, smekl a po se začal číst raní modlitbu. Jako opakovaná výzva k akci zahlaholili celou lodí přípravy k vyplutí. Erikson seděl v kalupě, v kajutě, naslouchal známé aktivitě, která s postupujícím časem mohutněla a dovedl i odtud sledovat vývoj do nejmenších podrobností slyšel píšťalku svolávající pracovní četu, slyšel četu, kdy začala přecházet po palubě, upevňovat zásobní výstroj, stavět odrazníky, pobíhat slany odhozenými v doku. Nedaleko zapíštěla píšťalka a z ní se ozval hlas náhodního. Zkouška poplachový zvonků, zkouška poplachový zvonků. A potom se taky na celou minutu zvonky rozdrnčely, až to nahánělo přes veškeré varování trochu strach. Tlumeně k němu dolehla, dolehl i přínos šefa strojovny, rozklapal se naviják, kormidelní stroj běžel plným obloukem kormidla před a vzad a jemné pulzování naznačovalo, že hlavní řídel se zvolna protáčí pěti či deseti otáčkami za minutu a připravuje se na svůj dlouhý úkol. Nejméně 400 příštích mil se vůbec nezastaví. Eriksonovi přímo nad hlavou zazněly zvonky telegrafu a jim sotva slyšitelná odpověděla, slyšitelně odpověděla strojovna. A potom se po ozvala poslední píštělka ze všech. Ke stanovištím k opuštěným přístavu, hotovost, nástup. Ve dveřích kajuty se objevil Lokard, brigadírku v podpaži a hlásil. Připravení k vyplutí, pane kapitáne. Z přihrádky nad Palandou vytáhl Erikson dalekohled, zapěl zimní plášť a zamířil k schůdkům na můstek. Konvoj se měl schromážit na nižším toku řeky, blíž k moři, tam, kde kotvila majáková loď. Skládal se ze 40 lodí, od 10 000 nové tunové cisternové lodi až po loď, která vypadala jako nejstarší chladěrenská kocápka na světě. Jižně od ostrova Man se připojí dalších šest lodí a dalších osm u ústí řeky Clyde. Baker kontroloval na navigačním stole menu a číselní seznam liverpoolské části a jako už tolikrát předtím se podivoval složitosti organizace, která ležela za těmito konvoji. Na moři jich právě teď pluje třeba tucet a sousedí na set lodí. Všechny museli připlout z řady nejrůznějších přístavů kolem Anglie. Museli být obslouženy a naloženy v předepsaném čase, navzdory dokovým problémům a obtížím z kolejišti. Každá z nich musela být instruována a velitelé se museli zúčastnit konferenci o plavbě. Lodě se museli setkat v daném čase a daném místě a musel být poruce lodivod. Plavevní pohotovost musela souhlasit s plavevní pohotovostí eskortní skupiny, která sama vyžadovala stejnou přípravu a stejně důkladný plán postupu cesty. Bylo třeba zajistit pro ně přístaviště a dělníky k nakládání a vykládání. Stovky továren museli se ve svém vlastním zájmu řídit daty odeslání a příjmu. Vyhýbkář na železnici, který by zaspal Birminghamu nebo v Klebhemu, mohl všechno zkazit. Třetí důstojník, který by se opil v úterý, místo v pondělí, mohl rozvrátit tucet pečlivě vypracovaných dispozic. Jediný nálet ze stovky, jež ohrožovaly britské přístavy, mohl pocuchat konvoj natolik, že by se ani nevyplatilo hnát jej přes Atlantik. Jenže lodi se pokaždé dostavili, jako obvykle stáli tu za jasného zimního odpoledne i dnes. Baker si zaškrtával jejich jména podle toho, jak je Wales vyvolával, a ještě si přitom zvědavě pomyslel, kdo má asi celou tuhle organizaci v malíku. Jeden superman a nebo stovky civilistů, mezi nimiž neustále a ze všech konců drnčí telefon. Co pak mám že jeho starost to není. Stačí mu ta jeho zvláštní až na hlavu. Konvoj dostal severní trasu, což znamenalo, že nechá za sebou pobřeží Skocka mezi ostrovem Louis a pevninou propluje obtížným úsekem mezi úžinovými příboji Malého a Severního Minče a západně od Misu Vred se pustí k otevřenému moři. Propluli kolem ostrova Men, kolem potěuchl neutrálního Irska a kolem snížené skotské parahor Katiny. Připojila se k ním bristolská část konvoje a podíl z Clydu. Minul noc a den a dříve, než se stočili na západ, byli severně posledními chráněnými vodami. Ale chráněné neznamenalo moc, když šlo o malý a severní minč. Tento jazyk moře mezi Stornwayem a skotským pobřežím byl jednou z nejdivočejších oblastí kolem Británie vůbec. Prostor, kde různé proudy výřily a srážily se v severním cípu, kde zuřící atlantický příboj rozběsnil vlny jako v kadlubu šly vody proti sobě, ať byl příliv nebo odliv. Tady lodi neměli chvilku klidu a námořníci na okamžik pokoj. Kompes Rose se svým konvojem plula kolem jednoho z nejkrásnějších míst, kde si moře, obloha a země dali randevů, kolem hrdého mořského pobřeží vroubeného sluncem a rozzářenými hřebínky příbojových vln, kolem obílených bizarních domků v hlavách jezer, kolem majáků a světelných kuželů stojících stráž u propustí, kolem kopců zahalených královským purpurem a prvním popraškem sněhu na temenech. Kompes Rose by tento pohled byl převelice potěšil. Jenže všechno, nač mohla posádka zatím myslet, bylo, aby se loď, ohrožovaná zlolajným mořem, kolébala tak dlouho jedním směrem, aby neměla čas umanout si a kolébat se jinak. Ještě se jim to nikdy nestalo, ale už měli tu čest poznat, že ve válce musí všechno přijít poprvé. Když se však na večer dostali na úroveň misu Wright, loď sebou přestala mlátit a lomus se změnil ve stejnoměrný tlukot. Kompes Rose se otočila i s konvojem k západu a zamířila do na Atlantiku. Těsně před příchodem noci déšť vymezal skalnatý a obávaný útes, který jim dlouhé dny představoval poslední pozdrav země. Teď už zase vyráželi, zanechávající za sebou ostrov tváří v tvář únavě, nervovému napětí a obrovitému otazníku cesty. Zase brali všechno na bedra, zase konfrontovali s vlastnickou nenávistí věci, kterým uvykli, zkoušku již podstupovali s porozuměním. Když se dostali na dohled Islandu, zavládla krutá zima. Kompes Rose, plující západně kolem zamrzlého pobřeží, předala čtyři lodi vyčleněné z konvoje do Reykjavíku. Na horních okrajích paluby i nástaveb se usadila námraza. Námořníci na hlice podupávali s necitlivělými ústy, vydechovali studený vzduch a s nezájmem pozorovali ten podivný ostrov, na něm se bledé odpolední slunce třpitilo jako na zledovatelém koláči, který zapomněla hospodyně na prkénku před oknem. Vypadal tak, jak ledový ostrov má vypadat. Nic víc, nic míň. Sníh, černé útesy, bílé hory a třpitivý ledovec. Věru dost málo k vidění, aby stálo za to platit těch pár vstupňů mrazů navíc. Ve čtyři hodiny přišel na můstek Erikson zkontrolovat polohu, zazvonil do strojovny a zvýšil rychlost. Odchylka je dostala příliš daleko za jádro konvoje a Erikson chtěl, bude-li to možné, dohonit hlavní voj ještě před půlnocí. S nocí přituhlo. Kapitola pátá Torpédo zasáhlo kompes Rose, když plula téměř plnou rychlostí. Smrtelnou ránu jí tedy zasadilo jak moře, tak nepřítel. Dostala plný zásah asi 12 stop od přídě. Ozvala se jediná třeskutá rána, rachot bortícího se a praskajícího kovu, doprovázený osudným sykotem mořské vody, deroucí se velkým tlakem dovnitř. Závan tepla ze zašařeného předku se zvedl k můstku, jako ohavný oblak smrdutého kadidla. Kompes Rose se divoce vychýlila z kurzu a se zachvěním se zastavila, připomínající psa s krvavou mordou. Příď měla téměř strženou, ale stroje poháněly vrak dál, ještě když se záď začala překlápět do vzduchu. V okamžiku zkázy byl Erikson na můstku s Lokartem a Wellsem. Všichni byli tím neuvěřitelným šokem ohromeni stejně. Jako když člověk dostane úder do choulostivého místa a je navždycky zmrzačen. Skejti černou nocí nemohli uvěřit, že se kompes Rose stala cílem, ale ošklivý úhel paluby mohl mít jen jediný smysl. Rachot věcí, klouzajících jim pod nohama, to potvrdil. Ozval se ještě další Erik, který na okamžik rozvrátil Eriksonův mozek, a zabránil mu vůbec myslet. Zazněl ze zvukovodu, spojujícího zvýšenou s můzkem, agonie zvířecího jako Jakoby stovku psů jedním rázem zasáhla steklina. Byli to námořníci zaskošení výbuchem, který jim zřejmě zatarasil jedinou únikovou cestu. Zvukovodem stoupaly jejich výkřiky, divé hašteření, řev o pomoc ale pomoc pro ně neexistovala. Rukou popravčího Erikson přikapl výčko zvukovodu a odřízl křik. Zavoláte rádiem, Viperus, nešifrovaně, nařídil Vesovi. Hlaste! Téměř násilně provedl mozkový počet. Řekněte, torpédování, poloha 0,5, stupňů, 30 mil za vaší zádí. Pak se otočil k kartovi. Připravte čluny a prámy, ale čekejte na další rozkaz. Paluba se začala ještě víc klopit. Z dola se ozvala rachot, jak se něco těžkého urvalo a smeklo po nakloněné palubě. U komína začala pojistným ventilem borácet pára. Bože, už se sype jako sorel, pomyslel si. stanice je zničená, pane kapitáne, hlásil Wells. Důstojnické jídelně rachot a otřes zapůsobili úděsně. K výbuchu došlo v přílehném oddělení a přepážka se vyboulila a přihnula právě nad stůl, kde jedli. Vyskočili a vrhli se ke dveřím. Na okamžik se ocitlo pět mužů u paty schůdků vedoucích horní parubě. Morel, Feraby, Baker, Carslake a druhý Stuart, Stewart Tomlinson. Tlačili se jeden přes druhého. Baker vykřikl, můj záchranný pás, zapomněl jsem záchranný pás. Feraby ho odlepila tlačení se od podlavy. Tomlinson mával utěrkou. Karslejk se natáhl a křečovitě se zachytil zábrali nad jejich hlavami. V zápolicí skupina vyvolávala klamný dojem paniky, i když to nebylo víc, než rychlá reakce na nebezpečí. Někdo musel jít po schůdkách první. Pod druhým vzkázy dostali se k ním všichni ve stejném okamžiku. Morel se náhle vzepřel prudkému náporu, otočil se, prodral a vletěl do své kajuty. Nad palandou vysela fotografie jeho žena. Popadli a vmáčkl pod blůzu. Rychle se rozlédl, ale o nic víc už neměl zájem. Vyběhl zase ven a sledal, že je tu sám. Ostatní zmizeli. Stačilo pár vteřin, co tu nebyl. Kdo z nich dal asi komu přednost, napadlo ho. Právě když se dostal k patě schůdků, ozval se za ním ostrý praskot. Pošetile se otočil a otevříme dveřmi, důstojnické jídelny viděl, že stěna přepážky se rozlétla a voda hučí dovnitř. Řítila se k němu jako vodopád. A i když co nejrychleji šplhal po schůdcích nahoru, byl popás ve vodě, než se dostal k hornímu a když se skokem vyprostil, začala mu lačně vzvínat po stehnech. Pohledl dolů na chaos, kterým nyní vyřilo všechno. Jídelna, kajuty, všechna výzbroj i osobní majetečky pod vodou svítilo jedno světlo a prosvěcovalo temně zelený zrádný příval, jemuž jen tak tak unikl. Otřásl se strachem i úlevou a vyběhl na otevřené prostranství, kde v mrazivém nočním vzduchu už divoce pronikal křik a paluba se pod nohama citelně nakláněla. Prostor mezi čluny vládlo temné dopuštění. Námořníci se potáceli sem a tam, bezuzně kleli, vráželi do sebe a smekali se po nezvykle svažité palubě. Pára spojistného ventulí nad hlavou syčela, jako když si loď rové vnitřnosti a řve vstekem a nenávistí zároveň. Jeden ze člunů museli odepsat. Nemohli je spustit při úhlu, v jakém se kompesrous nakláněla. Druhý se zaklínil v kolébkách držáků, a nejzavilejší síla s ním nepohnula. Ton který měl člun na starosti, do držáku byl a mlátil. Tu se tmužů zoufale pomáhalo, aby člun nadzvihlo. Jakoby byl k palubě přikován, nehnul se. Pojďte kluci zvíhat, vyzýval Ton už po čtvrté či po páté. Musel žvát, aby ho bylo slyšet, ale řev byl málo platný a jejich snad také. Greg, který stál vedle něho a lopotil se s okrajem člunu, vydechl. Nemá to cenu, tedy ten drží, dělá to ten sklon. A Tonbridge zařval: Tak na prámy! Prámy dolů! Námořníci opustili člun, který je ve chvíli smrtelné potřeby zklamal a uzmul drahocené minuty, a hnali se k prámům. Zase do sebe strkali, naráželi při, pln, při plném sklonu do komínových stěhů a padaly nové kledby na celý ten zmatek. Tonbridge začal nadávat a nazvihovat prám, co byl na vysoké straně lodi potom přetáhl prám celou šíří k protějšímu zábradlí. Ve mě spůl tu s tustem štvaných lidí, zvedajících a tahajících, jako by všichni společně zápasili o bezpečí, které jim práce slibovala. Potom Tonbrač odstoupil a zahladil se na můstek, odkud další rozkaz, poslední ze všech, musí přijít. Můstek se rýsoval proti obloze pokroucený jako muří noha. si ohmatal <coughs> záchranou vestu, Přitáhl popruh a prohodil. Kluci, bude to sakra zima. Dole ve strojovně tři minuty po výbuchu Watts a strojmistr Brauchten z osaměli a čekali na odvolací rozkaz v můstku. Věděli, že by měl přijít. Věřili, že přijde. Když je torpedo zasáhlo, byl Watts na patře. Sám se rozhodl zastavit stroj a potom, když se úhel sklonu začal zvyšovat, otevřel pojistný ventil a vypustil tlak z kotlů. Co se dělo venku, sledoval celkem snadno podle hluku, který se o tamtud ozýval. Praskot zpředu znamenal, že povolí přepášky. Bouchání nad hlavou zaléhalo od přípravy člunů. Jenomže ten zavidý sklon lodi asi zaviní, že to bude na kočku. Teď čekali vedle sebe v opuštěné strojovně. Starý strojmistr a mladý pomocník. Vod si povšiml, že se Brauk ten pokřižoval a vzpomněl si, že je římský katolík ať mu dneska večer pán Bůh přeje. Zvonek z můstku se zazvonil a vod přiložil ústa k zvukovlu. Strojov nás volal. Šéfe, ozval se kapitánu vzdálený hlas. Pane kapitáne, nechte všeho a pojďte rychle nahoru. To bylo všechno a bylo toho dost. Ať už si nahoře, chlapce, řekl Brautonovi. Tady jsme skončili. Potápí se, otázal se Brauton nejistě. Se mnou na polubě? ne. Hoď H, hodina H plus 4 minuty. Na zvýšené přídě přídi už zavládl klid. Bouchání ustalo. Divoké hlasy se zdusily a stichly. Torpedo se přihnal ve špatné chvíli. Pro spoustu lidí to byla nejhorší a poslední chvíle života. 37 mužů pracovní čety, námořníků a topičů prodlévalo v době výbuchu na ubytovací palubě seděli, jedli nebo spali, četli, hráli v karty nebo domino. To všechno v teplém závěcí za jedinými zavřenými vodotěsnými dveřmi. Nikdo z nich nevyvázl živý. Většinou zemřeli hned, ale několik šťastných či nešťastných se hnalo či plazilo ke dveřím, jen aby se přesvědčili, že výbuch dveře skřížil a vydul a beznadějně zablokoval. Jedinou další cestu ven představovala zející trhlina, kterou se však už divokým tryskem valila voda. Šelný zmatek, který nastal, se milostně zkrátil. Nežli však voda zdusila poslední výkřiky a otevřela poslední zaťatou pěst, stala se ubytovací paluba dědištěm, na něm zoufalství, hrůza a zvrčilost triumfovaly. Na němž jako v nejodlehlejším koutu lidského zoa se odehrálo drama, jež nemělo mít žádné svědky. Na druhém konci lodi se zatím klidný a rozhodný námořník dostavil na své stanoviště a začal s prací, kterou měl konat při situaci příprava k opuštění lodi. Byl to Wayne Wright, první torpedista, který vysoko na zádi, která se teď začínala zvedat jako věž, vyšroubovával počinové šrouby u hlubiných náloží aby nemohli vybuchnout, až se loď bude potápět. Pracoval zručně a metodicky. Očroubovat, vytáhnout, zahodit. Očroubovat, vytáhnout, zahodit. Pískal si přitom melodii, která měla patřit písničke, písničce Vyvalte Sudy. Každý počinový šroub trval 10 či 15 teřin. Čekalo 30 hlubiných. Přemýšlel si, že by to asi tak právě mohl stihnout. Záď se mu pod nohama zvolna, ale vytrvale zvedala jako polovina obrovské houpačky. I když se smrákalo, pořád ještě viděl dost, aby mohl sledovat linii, již se loď příkře svažovala do moře. Slyšel svist páry a křik námořníku někde pod ním na horní palubě. Parchán ti užvaný, pomyslel si nevzrušeně. Škoda, že nemají nic lepšího na práci. Sám a s rozmyslem pracoval dál. Trochu se potěuchli šklíbil, že hází do moře výzbroj, která ho mořila téměř tři roky. Každý ten ničemný krám musel mít číslo, zvláštní bedínku, kontrolní seznam a průvodní seznam. A teď jen sákají do tmy a ani se to už nemusí počítat. Na blízku se objevil něčí obrys. Škrabal se usilovně do slahu a pak do Fajnvrejta vrazil. Fajnvrejt rozpoznal důstojnický stejnokroj a potom Ferabiho. Kdo to je? řekl přiskrčeně Ferabi. Torperista, pana. Vyhazuju primary. Nečekal, co na to Ferabi řekne, ale pokračoval v práci. Ferabi se rozlížel jako ztracený v nějakém hrozném snu, ale potom odklopítal k druhé liště s náložem a začal tam. Pracovali metodicky zády k sobě, s všech sil se rovali s nakloněnou palubou. Napřed mlčeli. Potom si Wainwright začal zase pískat a Ferabi, když upustil jeden šroub, se rozvlikal. Loď sebou pluce se trhla a záce vstyčila a nesla se nad mořem jako trůn. A plus sedm. Erikson si plně uvědomil, že teď už je loď na cestě ke dnu a nic si nezastaví. Mustek vysel nad mořem v ostrém předním úhlu. Záce se zdvíhala přijít hluboko pod hladinou a voda už začala zaplavovat i přijívat přídivou vaznici. Loti, na které prožili tolik času a stále je tolik téče, jejich kompes Rose teď ztrácí rovnováhu, ještě chvíli bude bojovat a ztratí ji na dobro. Nepřestávalo ho mučit, co nestačilo zařídit a snad se dalo udělat včas, dát zprávu na Vépruz, uvolnit čluny, vzepřít výstuž překážky důstojnické jídelny. Pomyslel si, admirál v Erdnkrejš měl pravdu, měli jsme víc cvičit. Jenže všechno se to seběhlo příliš rychle. Možná, že kompes Rose nemohl zachránit nic. Třeba byla příliš zranitelná. Třeba bylo příliš mnoho v sásce. A svědomí ho nemusí tížit. Mám zahodit knihy, pane kapitáne, ozval se vedle něho Wells. Erickson prud trhl hlavou. Hodit přes polubu důvěrné signální knihy a šifry, šifry je poslední povinnost. Konečný signál k rozvázání svazku. Vzpomněl si, jak to tež dělal námořník německé ponorky a tím tedy vlastně ztratil svůj život. V obavách a se zlou předtuchou rozkaz na chvíli odložil. Pohledl ještě jednou podél lodi. Po prvních zítřených minutách se trochu uklínila. Všichni udělali, nač stačili a nezdálo se, že by to bylo něco platné. Teď už se jen potili poslední vteřiny předtím, než začnou plavat. Třicet mil za konvojem napadlo ho. A kdo ví, jestli si jich vůbec některá z eskort zadního zajištění na radaru všimne. A když ano, všimli si také, že se kompes Rose zase ztratila a uhodli, co se stalo. To byla totiž jejich jediná vyhlídka v téhle příšerně studené noci. Ano, si hojte je přes palubu, řekl. Potom se otočil druhému muži, který čekal na mostku. Kormidelníku, rozkaz pane kapitáne, hlásil se telou. Dejte opustit loď. Následoval telou a po schudkách a po příkré železné palubě. Opustit loď, opustit loď, rozborásil se telu, telou vlas před ním. Spatřil skupinu námořníků, jak v mlčenlivém loučku naslapují proti tyčící se zádi. Pod nimi se na černé vodě houpaly dva spuštěné kárly prámy, a čekali s žalostnou pohotovostí na svou zkázu. Hrstka námořníků z skupiny se po prámu vrátila a znovu zápasila s člunem, který se mezi tím zaklínil ještě víc. Když vyšel Erikson mezi své námořníky, pozvali ho, ozval se šum. Kapitán, kapitán! A jeden z námořníků se otázal. Máme nějakou naději, pane kapitáne? Kompes Rose se jim zachvěla pod nohama a sklouzla tiše okus před. Startuju, kamarádi, zvolal jeden k námořníku zábradlí a skočil po hlavě do moře. Je čas. Všem vám hodně štěstí, řekl Eriksson. Teď zavládl strach. Někteří skočili bez váhání a hned odrazili od lodi, lapajíc zimou, podechu a volali na kamarády a skočí taky. Jiní otáleli, ustupovali víc ke zvednutě zádi, pryč od vody. A když se konečně odhodlali, Řada z nich se soukala a dřela po trupu olepeném mořskou havětí. Stennokroje, někdy obliče, jindy pohlaví se trhali o hrubé plátování. Na hladině vyskočila červená světilka nouzovek. Námořníci vyrazili, ale oku zdá se zase zlukovali a otáčeli se, aby mohli pozorovat kompesrou. Trčela vysoko nad vodou, jako by přemýšlela o chystaném pádu. Lodní šroub hloupě a nepřístojně trčel proti obloze, vyvrácený stožár, napřazený jako trestající prst je vybízel, aby se všichni správně chovali, až zmizí. Nenechala je dlouho čekat. Nemohla. Když pozorovali, jak se záď stále víc a víc zvedá do výšky, jako by rostla Poslední muž stojící na palubě u vroubení před zábradlím skočil dolů a zaječil strachem. Jakot jako by uvolnil další zvukomalbu. Ozval se hromový rachot a celý náklad hlubiných náloží povolil z úvazů, splašeně se řítil po délce horní paluby a pleskal do vody. Už jede, ozvalo se z tuctu přiskečených hrdel. Ozval se ještě přidušený výbuch, který ucítil jako stisk obrovy ruky na žaludku. A kompas Rose začala klouzat do hlubin. Teď už rychleji. Jako by byla ráda, že ta muka končí. O zapletené ránoví a lana se přerazil stožár. Záď zmizela pod hladinou a rozvířená voda se vzdula. Všichni cítili silný, sytý pach oleje. Byl to zápach, na který si při tolika zvykli. A přesto je nikdy nenapadlo, že z kompes Rose bude nakonec stejně nechutný pak. Moře se vyrovnalo. Olej se rozlil. Jejich loď zmizela. Pár minut zprovodilo ze světa pár let. Českutý mráz, na který tváří v tvář zkáze zapomněli, se rychle začal vracet. Postižení těžkou ztrátou Zůstali opuštěni ve tmě. Padesát mužů, dva prámy, bída, strach a kruté moře. Na dvou prámech nebylo dost místa pro všechny.